Ahoj lidi, já jsem Hedzi Čau, ahoj, já jsem Reggie. a vítáme vás u druhého gameplay na hru The Forest. V minulém díle, respektive v prvním, jsme stavěli ohradu, která končila tím, že Reggie zapomněl zavřít, takže nás napadli domorodci, mám nás sežrali a A v dalším díle jsme postavili tady to všechno, co vidíte. A bohužel jsme to neuploadili na YouTube, protože si někdo zapomněl zapnout mikrofon. Reggie si povídal sám pro sebe. Takže, Ne, ještě s Jirkou jsem si povídal. a ještě s Jirkou, no, Takže ty jsi byl úplně mimo hru. správně. Jak kdybych o tobě nevěděl. Každopádně dostavili jsme baráček na stromě a začali jsme stavět naši malinkou viličku. Se super střechou. Ano, s placatou, kterou vám ukážu zevnitř, protože nemám klíče. Zvenku, ne zevnitř. A už stavíme krb, máme dostavený hezký, máme tam židličky a poličku na léky, který nemáme. A moment, Já mám plno léku, tyjo, mě chybí ten jeden styk. tak si ho udělej. Ne, A v dnešním díle si asi půjdeme sehnat trošku jídla. správně. Ty už si Takže zjistil- asi na nějaké jezírko si zajdeme, na rybičky. Jelikož ještěrky a srnky tu moc nemáme. Jsem si teď ještě moc nevšiml. Já jsem potkal jednu, když jsme běželi pro draka. Tak jedna srnka běžela proti mně, jo. No jo, ale to už bylo v minulém dílu. A počkej, já jsem furt hladovej, nevezmu si ty ještěrky? Jo, tak vezmeme si ještěrky. Tak, A uděláme si pak tady i pásky? filtry se hodí. Jasně, že si uděláme pasti. Bez toho to nejde. Teď je sranda. Už to je? Není. Není. Máš tu druhou? Jo. Já jsem ji hodil do ohně. Počkej, Ježišmarja. dvakrát zafoukáme. Co budeme mít? Jinak to fouká. Já kouknu na čas. 28. Já vím. Jo? Jo. Vodu. Vodu nepotřebuji. Ježišmarja. Co je? Mám hlad. Tak je. A nic k jídlu tu. Já tady mám 7 sody tady mám. A počkej, mám tady Koho? 7 sody tady mám. A alkohol. Jo. A zuby. Já tady mám zuby, počkej, já si můžu dát na sekyrku. Můžeš, no. Se to dá jíst? A počkej, můžu je dát i na tu Modern Exe? Jo, na všechno to můžeš dát. Těch seker. A já tam mám furt ten klacek na tom nejde dát pryč. Jaký klacek? No jak jsem si dělal ten stick. A to No je tak jedno. pravím. Kombiné. Počkej, jdu si sázet zoubky. No sázej si zoubky, sázej. Aby to bylo aspoň trochu symetrické. Kdyby už se to dalo aspoň jíst. Jo, hele. Trávíme 10 minut tady jídlem. Moje brutální sekerka. Ty zoubky jak na ní jsou. Ukáž, stůj. Víš, že? Lépe to nešlo? Však je to dobré. Skoro symetrické. He? Počkej. A proč je máš na tom? Proč jsi si nedal na to ostří? A proč jo? To je jedno. To je svek. A ty jsi svegu. Už jsou ty ještěrky. Jo? Já nevím. Zafoukej. Co děláš? Tak Jirku, jsem si vylepšoval. Tak, neukážu. Furt nejsou. Až, to ještě není, ty vole, to hodím do ohně, nebo já nevím. Však jsme ji měli hned předtím. Já jsem ti to dal do ohně. Uvidíme, jak to půjde. To je hrozné, jak to trvá to jídlo. Už jsem mohl být u jezírka a papat rybičky. To jsme mohli, jo. Tak. Jo, no, já Tak jsem ne. zkusit hantnout, jestli tam budou pořád ty ptáci. Já už jedu. Už žereš? Já už jsem spokojený.
Dám ti to do vody, jo? Do ohně. Do vody. Máš to v ohni. A nic druhé, jak můžeme jít na ty ryby. Počkej, já se snažím. Tref se. Aj si. Ty jsi mi utek. Ne, snažím se Jo, tam si. Honím ptáka. No. Šajze, šajze. Ale mám Hodně dva. štěstí. Mám dva. Ulovil jsi ho, jo? Dva jsem ulovil. Jo. To je Jo. chuťovka. Dva ptáky takhle najednou. Na dvakrát. Počkej, já tady... Jo, na dvakrát. Počkej, já už jedu to druhý maso. To máš malou pusu, co asi? Počkej, vezmu si rovnou... Ty, hajzle. Dobrý, jdem lovit. Šup. Jdem rybáříkovat. Go, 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 go. Já. Že to jezírko máme takhle blízko, tyjo, to je dobré. Jo no, sice ani nevím, jestli jdu tím směrem. Jo, jdeš. Už nemůžu dýchat. Já taky ne. Jsem zadychaný i u toho kompu, tyjo, z toho. Dejchej. Uhni, kurva. Hledám Ty ryby. sereš do mě tady. Ty si najít dobrý fajstr Nějaký nejlépe osvětlený. a napiju se ještě. Z vody. No, jasné. Počkej, chci jako kládu. Jakou Kláru? Ne kládu, kládu. Aha. Zase jsem do ní spad. Já předtím taky, tyjo. Ona je děravá. Rybičky. Pojďte ku Já mně. je nemůžu sekat pod vodou. Ne, musíš takhle, jak já. Takhle jenom. Jo, prd. Kámo, tam jich jak na straně, oni jsou daleko. Počkej, nedáme si labuť? Zase jsem propad. No, kde máš labuť? Já si nemůžu, já nemůžu vyplavat. Už. Dole, labuť. Ještěrky! Mám labuť, počkej, ona plave na břeh, ona plave na břeh. Oni proplavali kamenem. Kámo, Nemůžu, chytám ještěrku. magoři jsou v kamenu. Mami. Dvě. Jo. Já jsem dobrý. A jdeme štve, tyjo, jak oni jezdili chvíli. Musím najít tu druhou, tyjo, ještě. Ještě si nemám kam stoupnout. A počkej, já zkusím prošacovat kufry. Pod vodou? Ne. Mrtvo. Kdy oni se respawnou ty kufry? Já nevím, jak to je. To jsou otevřené. Já jsem zabil dvě ještěrky. A tu jednu nemůžu tyčinka, najít. našel jsem tyčinku. Super. Otevřený kufr. A počkej, chceme rybičky. Dej si, hele počkej, co když tam hodím dynamit? Nevím, jsem to ještě neskoušel. Tak počkej, tady jich plave hodně. Uděláme, No, tak ukaž. O, ještě blíž to nešlo. Nic. ale třeba tam byly nějaký, třeba umřeli. A koukej, tady jak provokujou u toho břehu. Ale pojď. Ne! Mami! Máš? Jo. Počkej. Mám druhou. Tyhle ze mě rozený rybář. Chceš mi říct, že já nemám žádnou a ty dvě? Jo. A to počkej. Pokud, jo, máme tady. Ale počkej, musíš si nechat přijít až k tobě. Počkej. Kde vás mám? Žeru nějaké bobule místo ryb. Děvky. Není nějaké zrní, které by je jako přihnalo ke mně? Nevím, zkus si tam skočit ty. Mám třetí. Já nemám ryby kolem sebe normálně, uvěříš mi tomu?
To všichni mají rádi mě, že jo, tak plavou u mě. Předtím jich bylo tady plno a teď nic? Kam jsi šla? Tamhle si. No to mi dělají na schvál. Teďka mi tady taky neplavou, tyjo. To mě švihne. Hele. Ne! Mám, tady. Oni akorát upávali. Počkej, kolik jich mám? 3. Nebo 4, 3, já tam nevidím. Mami. Další. Do prdele, já jsem ji chytil a spadl jsem do vody. takže uplavala. Takže myslím, že dneska budu Tak, už mám jednu aspoň. hlavní vole potravinátor já dneska. To plácáš, už mám taky. Kolik máš? No jednu zatím. Tak jak mám 4 nebo 5. A to se ti vleze do inventáře. Kámo, já utíkám. To je? Slyšel jsem hnusný zvuk. Jo. Jo, já to. Doufám, že fakt ještě neumí plavat. Tak já budu té vesničky. A tady jsou ty labutě. A já už mám 3. Zajímavé, jestli jdou trefit ty labutě. Raz, 2, 4 mám. Ale oni proplavou veškerou texturou. A počkej, kde máš labutě? Tady tě nevidíš, teďka proplavali zase kamerem. Jo, kde? Ty ani neslyšíš? Ne. Kámo. Víš, co dělá labuť? Já už do té vody ani nevidím. A už ne. Ale počkej, hej! Ne. Jsem spadl do Kde vody. jsi? Teď. Teď jsem slyšel. Já jsem praštil do stromu. Ještěrka. Ty vidíš teď mě? Jo. A! Tady se co hejbe. Mami. Raky. Tady někde šla. Já mám taky ještěrku. Nemá to, co... Mrcho 1. Ty jednu stopuješ, za ní šla ještě jedna, tu jsem sejmul. Tak jsem jenom proběh. Tam Ty šla. vole, ta běhá tady, ty vole! Teďka proběhla kolem tebe! Já jsem stál někde u ní. Teďka zase proběhla kolem mě. Tady běhá pod náma. Počkej, Si děláš srandu, ne? ten dobrý provokatér. Trefil jsi? Ne. Kde? Ty vole. Ty vole! Kde? Nevím, prostě štěla mezi nohama. Ty tady stojí. Aha, tak jsem ji asi trefil. Máš to? Jo. Tak si to dej jako brnění. Jako brnění. No, klikni na tu kůži levým. Kůži. A ty si stáhl kůži s ní, dole vpravo je. No, dole vpravo. No, mám jí, lizard skin. Tak na ní klikni levým. Najď jo? Mám. A máš to na sobě? Nemůžu dát na sebe. Jako jsem levým, ne pravým. Dívej se na moji ruku. Mám. To vidíš. No, a máš to i ty. A mám ještě jednu, můžu taky nasadit? No jasné, dokud máš, jak máš hapečko, to červené, tak to žluté je brnění. Jo, a neměli bychom jít domů? No, měli asi, no. A nevím, co tu ještě strašíš. Než tady vyběhne parta kamarádů. Ale neutíkej mi, já nemám staminu. Leží. To pak? Říkám, neutíkej mi. Jsi na 2 do štěm do řití? Ne, ale rychle mi dochází stamina, víš? A tak to je v pohodě. V pohodě, ty už jsi skoro doma. Aha. Nezavírej mi! Někdo mi píše. Filip. Tak to nic. Papání, ty vole, něco otraveného jsem sežral.
Ne, já jsem tě trefil kamenem. Aha, to je blbec. Počkej, já tam chci dát říct své ryby. A, musíme postavit nový asi. Ty vole, já jsem taky sežral asi něco špatného. Ne, sežral, ale furt jsem takový nenajezený. Mám to... Počkej, já nemám to lizardí maso, co? Ne, to jsem vzal já, už jsem ho pověsil. Takže musím Tady počkat, visí. musím počkat, Tady. až se nám udělají ryby, jo? Ale tak já bych šel prvé spát a nechal bych si to na ráno. Jo, tak počkej, OK. Tak to savenem. Nemůžem spát. Jo no, ještě ne. Až za dlouho. Tak jdem ven. Ben. Jasné, A já se vlastně projít, mám ne? si nechat oštěp, anebo vzít si tu sekerku, tu modern sekerku. Já bych si vzal plain axe, plain sekeru. To je lepší? Tu oranžovou, tak to je rychlejší, víš co? No A a tam zombíky. má zase damage a blok velký jak svině. A to ti nepomůže extra. Ona je pomalá strašně. A musíme se držet při sobě, jo? Mhm. Já se podívat, co tu máme. Kolem sebe vůbec. Tak moc neutíky, já jsem hladovej, vole. Počkej, já mám tu... Haha, jsem měl tyčinku, he. To je blbec. Kurva, já jsem hladový taky. Já nic nemám. A jdu cestou. Tak, co tu máme dole? Jsem mal Asi nic. Dole nic. bojáky. Ale jeskyně? Ne, to není jeskyně. Samé moře, že? Aha, Hele, tu je kus písku, myslíš, že tam něco bude? kus písku. Ale to jsou to takové schody. Kamenu. A teď už se nedostaneme domů. Jo, něco tam bylo. Aha, kamen. Aha. Ale už se volej, už se jdou pářit. Divé, to je nějaké divné to má. A jsme v prdeli. No tak tam zpátky. A jak? A po kamenech. Kurva. Jo. No jasné. Musíš počkat, moje jumping skilly dosáhnou tvojí úrovně, vole. Já už jsem nahoře, kde jsi? Snažím se jít nahoru. Ach, kurva. A do prdele. A, Šup, šup, šup. já jsem se buknul mezi kamenama. A jak mám jít dál? Normálně po kamenách. No jo, já jsem se tady nějak zasek. Tak se odsekni. Vždyť já nevím, jak mám pokračovat. A to má. Šikovný, jdem. A my nemůžeme daleko, alebo nám bude zima. A možná za chvíli přijde parta kamarádů. Podíváme se. Uno momento. Ale? Co to bylo? Tyhle jsou blízko. Já jdu domů. Rád, Forest, rád! Ne, minus to stamina! Mě už teď dochází. Reggie, Ano? ty mě tu vážně necháš? Já nevím, kde jsi. Za tebou! No vidíš, tak pojď běž. Reggie! No, dělej. Kašek, tyhle. Ale počkej. Již jsme dva, měli jsme držet spolu, ale ty mě tam necháš, je to apokalypsa, vole. Jaká apokalypsa. To je blbec. To je blbec. Co je? Vyrazí, vole, dveřma. A kde je ten Toky? Neznám. Tam se někdo připojil. Vidím. On tady jídlo ještě není, tyjo. Co mám jíst?
Knem ho nebo jak? Je tady nějaký chat? Jo, enter. Ježíš, já jsem převrátil vozík. Kurva. Tak se to dělá. Kdy tam má, vole, zatoky napsané CZE, vole. Já vím, to jsem Tak proč píšeš friendly? se jen tak říká. A proč si psal uvidíme? Jarararara, ty vole, mám hladek. Asi. Ty děláš time? Prosím? Jo, hlídám. Jarararararara. Já jsem též youtuber, vole, kolik má odběratelů? 10? Nevím. Napiš mu Nepíš. Nepíš. On napíše, vole, já mám 50 000. To znám. No nic, tyjo, hele, mám hlad. Furt? Já jsem ještě nejedl. Už je... Si dám rybičku to. Jo. 1800, 18 000. 18 000. A mě říkají Martin Lorenz. To bylo. Já jsem mluvil do začky. Ty vole, hlad. Konečně. Ty jo, jedna ryba, jsem plný. Ty ryby ještě nejsou. Tak jedej do ohně. Jednu vždycky do ohně. Když si budeš chtít sníst, se udělá rychleji. A ještě tu mám jedno, tu už nemůžu pověsit. Ono už je to plné, musíme pak udělat novou. Ne, ještě tady místo. To vidím. Dobré, pověsil jsem tam dal ryby. Jarary. A jak to, že ty už jsi měl hotovou? Ty dal do ohně. Kámo, to je super výhled. To je morda. Toky už jde. A za ním jdou IT, ty vole. Chujové. Toho tu nechcu, kámo. Kámo, slyšíš? Jsem tu. Už je tady, ale za ním jdou IT borci. No, už asi aj nejdou. Nemá už, ne. Otočili se. Návštěva. Kámo, jsou u našeho baráku už skoro. Jdou si pro tebe. Už jsou tady! Jo? Jo. Že by nějaký fight na konec videa? 3 jsou. 3. Ale já nejsem najezený. Jdem na ně. Já nejsem najezený, kámo. Kámo, já nemám staminu. Jo. Vydám ti záda.
Za tebou. To má já, kámo. Bude jídlo, bude jídlo, bude jídlo, bude jídlo. Bude jídlo. Ale ještě byly nějaký. Kamaráde, já tě rozporcuju. Já tě rozporcuju. Hop, s tebou tady. Tak, ruku. Vezmeš tělo a jdeš. Je už svítá. Další. Oni namíčí tu ohradu zmrdi. Já se nemůžu cítit normálně. Ty vole, já jsem si nestihl vzít léky, kámo. Já jo. Dělej. Ale já nemám staminu, ti říkám. Tak je rozbíhat, zvedni mě. Tak si proto dojdi. Ty to meleš, tyjo. Říkám ti, já nemám staminu. A tak něco udělej a přijď pro mě. Zabíjíš je, nebo co děláš teď? Jo, zabij mě, vole. No, já Ty jsem taky tak... protivný. Protože jsem nasranej. Tak si dej tu, ne? Limonádu. Dělá se to Ečko, já nevidím přes tu krev. Ano. Děkuji. Jo. Co ty mrtko? Budeš to Ty zkoušet? vole, on je v baráku ten jeden. Kámo, Jež, mě nejde hejbat nejde. myší nahoru a dolů. Nejde? Jo, já mám v ruce knížku. No nic, tak to ukončíme teda. Jo, s menším fightem na konci. No, tak lidi, tak se mějte krásně a skvělé básně, uvidíme se u dalšího videa. Čau. Mějte se, ahoj.